Občané v Dolním Benešově se přišli pobavit na oblíbenou a vyhledávanou společenskou akci. Hasiči si připravili již tradiční ples s pochováním Basy. Hned u vchodu do sálu čekalo na příchozí hosty tekuté přivítání. Protože ples byl pod taktovkou hasičů, nemohla chybět praktická ukázka jedné z jejich mnoha činností, upravená do patřičné společenské podoby. Zahájení plesu bude již tradiční nějakou scénkou, tak jako v předešlých rocích. V letošním roce jsme si připravili tradiční hasičskou scénku, která bude požární útok. Pořadatelé, dobrovolní hasiči, si pro hosty připravili večer plný zábavy a příjemných prožitků. Po celou dobu hudebně provázelo večerem hudební seskupení s netradičním názvem, ukrývajíc ve svém repertoáru širokou paletu žánrů i jednotlivých skladeb k poslechu a hlavně k tanci. Máme tradiční kapelu z Šenova u Nového Jičína, jmenuje se Maras Banda. Hosté se mohli těšit i na nápadité soutěžní úkoly. Okolo 9:30 budou nasledovat soutěž pro dámy na tomto plese. Je to soutěž v hokejkách. Dámy se pustily do zápolení a předvedly, že sport jim rozhodně není cizí. Součástí plesu byla také tombola, která obsahovala pro budoucí majitele a konzumenty hodnotné výherní ceny. Zároveň bych chtěl také poděkovat všem sponzorům, kteří nám zasponzorovali bohatou tombolu. Chtěl bych jim ještě jednou poděkovat a samozřejmě chtěl bych poděkovat taky městu, městskému úřadu za jejich podporu. Vzhledem k měsíci konání proběhla i známá tradice, ve které se jakože pozůstalí loučí s basou. Půl 11. bude nasledovat tradiční pochování basy. Je to tradice, protože tím ukončujeme plesovou sezonu, jak se říká, křesťanskou plesovou sezonu, ale plesová sezóna světská pokračuje dále. Smuteční průvod byl svým účelem sice neveselý, ovšem vnesl mezi hosty další chvíle plné smíchu a dobré nálady. Zdejší bál má mezi občany své výborné jméno a proto i zájem o ples byl opět velký, čemuž odpovídal zcela zaplněný sál. Náš ples se stal již tradicí, tak jak jsem už to říkal, a jsme rádi, že v tomto chřipkovém období lidi si našli prostě tady tu cestu k nám a přišli nás i podpořit. Také bych chtěl poděkovat všem, kteří organizovali tento ples, všem hasičům tady z Dolního Benešova. Z Dolního Benešova, Radana Doležilová.